Scházíme se u dalšího dílu otazníku českých dějin, tentokrát v překrásném areálu státního hradu Zvíkova. Tento hrad sahá svými kořeny až k velkému českému králi Přemyslu Otakaru I., který zakoupil pozemky, na kterém tento hrad stojí. Ale období největšího budování je spojeno až s životem jeho syna Václava I., který vybudoval tento areál z velké části do této krásy. Zde také rád nacházel útočiště před ruchem světa, který někdy až příliš unavoval. Zde také, když došlo k vzpouře jeho vlastního syna Přemysla Otakara II., vůči němu nachází útočiště a zde také i jedná poselstvo mladého Přemysla Otakara II. O usmíření s otcem Václavem I. To jednání nedopadlo dobře. Celé poselstvo bylo zatčeno a skončilo ve sklepení, ve vězení. Tento hrad byl vždy velice důležitým královským hradem. Mimochodem, v těchto prostorách tohoto krásného hradu také po určitou dobu byly uchovávány i korunovační klenoty. A tento hrad byl vystavěn tak dobře, že jej nedobyly ani vojska husitů, ba dokonce ani vojska za 30leté války, která marně obléhala tento hradní areál. Nakonec posádka hradu se musela vzdát ze zcela prozaického důvodu. Došel střelný prach, střelivo a potraviny. Proto byl ten areál ne dobyt násilím, ale vydrancován a ztratil postupem času i význam jako pevnost a královské sídlo. V držení se střídají různé šlechtické rody, Egnberkové, Schwarzenberkové. Tento objekt zaznamenává i okamžiky zkázy. Část hradního křídla se zhřítí hluboko do řeky. Schwarzenberkové nakonec přistupují k rekonstrukci a opravě tohoto hradního areálu. A nakonec Schwarzenberkům tento hrad patří až do roku 1948. Od toho okamžiku se o tento areál stará stát a myslím si, že velice dobře, stát zastoupený státní památkovou péčí. Přátelé, v tomto prostoru krásném se budeme zamýšlet nad tím, jaký byl středověk. Přijměte mé pozvání k dalším otázkám o středověku. Představte si, že jste se přenesli díky jakémusi stroji času právě třeba sem na Zvíkov či někam jinam a že máte možnost prožít v minulosti ve středověku jeden lidský osud, jeden lidský život. Kde začneme? U narození, u mládí, u toho, jak se bude určovat váš budoucí osud. Samozřejmě, že problematika narození dítěte byla velice složitá pro tehdejší dobu. Dětská úmrtnost byla opravdu velká a zároveň byla i velká úmrtnost maminek, které přiváděly děti na svět. Víte, žena v té době byla provdána ve 12, v 13 letech, ve 14 už měla první dítě a někdy tak v 25, ve 30 umírala při porodu xtého dítěte. Když se žena dožila ve středověku 60 let, bylo to bráno jako něco opravdu mimořádného, když se zmiňuje, že prabába vlastně rodu Přemyslovců, svatá Ludmila, se dožila věku 60 let, a to ještě, jak jedovaté jazyky říkají, museli ji ještě zabít. Víte, narození dítěte bylo samozřejmě velkou událostí, ať už pod hradí, či přímo na hradě. Ale už v okamžiku narození, kdy se spatřilo, jestli se narodil chlapec nebo dívka, se začíná odvíjet osud toho dítěte. Určitě si budete přát, abyste se narodili do těch lepších kruhů, přímo do královské rodiny. Nic proti vašemu přání.
Ale představte si, že o tom, kde budete prožívat své mládí, své dětství, rozhoduje váš tatínek. Rozhodují dynastické zájmy. Rozhodují zájmy trůnů, zájmy zemí. Už je vám v dětském věku vybírán partner, partnerka. Dokumentovat to můžeme na osudech velké české Světice a Anežky Přemyslovny. V malém dětském věku je nejdříve poslána do kláštera v Třebnici ve Slezsku, protože jí byl vyhlídnut za manžel muž mluvící polsky a tak musí si zvykat na poměry knížecího polského slezského dvora, musí se učit tamní řeč. A když manžel velice brzo zemře, tak okamžitě z tohoto kláštera je vzata pryč, je přemístěna do jiného kláštera, kde je vzdělávána, kde je vychovávána, jak se sluší a patří na královskou dceru, je to v Doksanech. A pak, protože se o ní uchází a je zaslíbena přímo císařovu synu, tak je poslána na dvůr Babenberků do Vídně, kde se má naučit německým, můžeme říct, rakouským dvorským mravům. Ale z toho úmyslu sejde nakonec. Nakonec sami Babenberkové podstrčí císařovu synu svoji vlastní dceru. Anežka je tedy vlastním otcem vzata za dost vypjatých poměrů zpět do Prahy. Ale tím kolotoč námluv nekončí. Je nabídnutá dokonce ruka anglického krále. Je nabídnutá ruka dokonce i pak samotného císaře, Fridricha Barbarosy. Ale ona nakonec dokáže najít v sobě okamžik vzepření. A řekne ne, a bude to po mém. Už nechci být takovou šachovou figurkou na šachovnici politických, dynastických zájmů mého krále a pak později mého bratra. Už to nechci dělat. Ano, mohla se vzbouřit. Ale mohla si vybrat jenom většího ženicha, než byl král či císař. A kdo to v té době byl? Kristus. Znamenalo to tedy, že se rozhodne pro řeholní život, že se zasnoubí Kristu a že bude jako pokorná služebnice Boží sloužit trpícím, chudým, bude prokazovat, řečenou dnešní mluvou, sociální služby. Bude představenou kláštera, či bude pokornou služebnicí. O tom rozhodnou příští léta. Vidíte, že osud Anežky Přemyslovny nebyl rozhodně nijak záviděníhodný co do svobody. A teď si vezmeme, že tyto vztahy byly ještě komplikovanější, když se jednalo jenom o osobu méně urozenou. Tady ještě více rozhodovaly majetky, zájmy rodičů, sloučení určitých panství. Ani syn, ani dcera o nějakém zamilování nemohli ani uvažovat. Zamilování, láska patří jen v té době do trubadurských písní. Zatím jsme hovořili o osudu vysoce urozených dívek z královských či knížecích rodů. Dívky z chudších šlechtických poměrů byly většinou vychovávány právě na dvoře knížete krále v takzvaném Fraucimoru. A tam později jí byl i vybrán z okolí tohoto královského či knížecího dvora nějaký ženich. Ale co chlapec? Co když jste se narodili jako chlapci a chcete prožít svůj život v roli statečného rytíře, knížete, krále? Jak vypadá vaše výchova? Zpočátku jste vychováván společně s dívkami, ale jak vám běží léta? Vyjadřoval to i starobylý obřad postřižin. Byly vám postřiženy kadeře na znamení toho, že už jste přestal být dítětem a že jste zařazen do péče mužů. A nastává několik stupňů rytířské výchovy. Nejdříve začínáte jako panoš, družině nějakého vysokého šlechtice nebo krále. Jak běží léta, osvědčíte se ve službě panoše, tak poté
se z vás stane zbrojnož. Učíte se zacházet s mečem, učíte se šermovat, učíte se jízdě na koni, střelbě z luku, z kuše, učíte se dvorským mravům a podobně. A když nakonec se zapojíte do válečné výpravy, máte-li štěstí a přežijete válečné klání, jste pasován na rytíře, když projevíte náležitou statečnost. Rytířská výchova ovšem nespočívala jen v tom, že chlapec se naučil základům čtení, psaní, že chlapec se naučil dovednostem rytíře a plavání a společenskému chování. Rytířská výchova spočívala také v tom, že byl vychováván chlapec k získání jedné velké cnosti, cnosti tolik potřebné, statečnosti. Že se musel naučit neutíkat před náročnou životní situací a volit i smrt, když to bylo zapotřebí. Dovolí se to dokumentovat na jednom krásném příběhu z českých dějin. Všichni budeme znát nejspíše Jana Lucemburského jako krále cizince. Ale tento muž na sklonku svého života je v bitvě u Kresčaku. Pomáhá francouzskému králi. Sám francouzský král zbaběle opustí bojiště i jeho rytíři. Ale český král Jan vejde do dějin. Vejde do dějin svým proslulým výrokem: toho Boh dá nebude, aby český král z boje utíkal. On je přece český král. On neudělá hanbu královskému trůnu a královskému rodu, ze kterého je. Neudělá hanbu zemi, ze které je. A tak se vrhá do předem ztracené bitvy. Je slepý. Ale s mečem v ruce, veden dvěma rytíři, ke kterými byl připoután, říká podle kronikáře Beneše Krabice z Vajtmíle: veďte mě do té nejprudší seče, jen o mého syna Karla se dobře postarejte. A probuden mnoha šípy, jak praví kronikář, vypustil duši na svátek svatého Růfa. Mimochodem ve stejný den, kdy na Moravském poli zahynul Přemysl Otakar II. Jan Lucemburský zahynul v bitvě u Kresčaku, ale pokryl sebe velkou slávou. Když jeho protivník, takzvaný Černý princ, se skláněl nad jeho mrtvolou, zaplakal a řekl: dnes zahynula, padla koruna rytířstva. Nikdy nebylo v dějinách podobného tomuto českému králi. Výchova ke statečnosti, výchova k tomu neupouštět bojiště, neustupovat, byla neoddělitelná od výchovy každého dobrého, urozeného muže. A patřili jste k těm chudším, kdo se o vás postaral, byli jste ze šlechtického rodu. Postaral se o vás také královský dvůr. Dokumentováno je to v příkladu jiného známého českého válečníka, Jana Žižky z Trocnova, který byl sirotkem a který v útlém dětském věku právě vyrůstal na dvoře krále Václava IV. Co když jste se ale narodili do chudých poměrů? Měli jste možnost nějak takzvaně udělat kariéru? Ano. Pokud jste byl zdatný selský chlapec, který se nebál podstoupit riziko války, mohl jste nastoupit do žoldnéřského vojska. A pokud jste uměli jezdit na koni, byl byste zařazen do služby takzvaných královských rinéřů a mohl jste při velké statečnosti nakonec získat i šlechtický titul. Mnohé šlechtické znaky erbovní dodnes vypovídají, za jaký statečný skutek například dostal ten či onen šlechtic své povýšení do šlechtického stavu. Například majitelé hradu Choustníka, který je Choustník známe většinou jako výrobu bramburků, ale tam překrásný hrad. A jeho majitelé mají ve znaku žebřík. A váže se to ke krásné pověsti, že právě
Zakladatel tohoto rodu byl prostým žoldnéřem, prostým obyčejným vojákem ve službách českého krále, který obléhal Miláno. A byl první, který se po tom žebříku vyšplhal na hradby a co víc ubránil se tam a umožnil tak průnik českých vojáků za ty hradby a umožnil vítězství svého krále, potažmo celého císaře. Za statečný čin byl povýšen do šlechtického stavu a jeho kariéra mohla růst. No jo, co když ale nejste statečný mladík? Jakou máte možnost kariéry? Jestli máte možnost dát se do učení, máte možnost vystudovat, naučit se nějakému řemeslu, anebo máte možnost odejít takzvaně do služeb církve. A církev vám mohla dát také prostor k tomu, domoci se nejenom velkého vzdělání, ale i význačného postavení. Že si nevymýšlím, dokáže další příklad. Třeba velké postavy českých dějin mistr Jana Husa. Víte, on vzpomíná na své dětství, že když byl jako žáček, chudý žáček, který se protloukal bídou a nouzí, že měl kolikrát takový hlad, že snědl i samotnou lžíci z kaší, která jim byla dávána k jídlu. Ta lžíce nebyla dřevěná nebo stříbrná, o tom si mohl nechat zdát. Ale ta lžíce, o které mluví, byla vlastně z chleba. Představme si něco jako dalamánek, bochánek malinký chleba, z něhož střed ten hladový studentík vyjedl a pak vlastně jakoby mističkou nabíral tu pohankovou či jinou kaši z toho okřínu, z té mísy, která jim byla dána do prostřed stolu. A nejspíše neměl asi tak ostré lokty a tak tolik kaše na něj nezbylo a mistr Jan pozdější měl hlad a musel sníst i tu opatlanou kůru, ten kousek chleba, aby hlad utěšil. On sám pak také jednou i vzpomíná a říká, nenásledujte mého vzoru, proč si vlastně vyvolil vůbec službu v církvi? Aby měl dlouhé roucho, byl u lidu vážený a měl, tak říkajíc, dobré bydlo. On říká, to je špatná motivace, nenásledujte mě, ale přiznávám se, já jsem byl jeden z těch chudých dětí, který vlastně snil o tom udělat kariéru v církvi, aby se měl dobře. A přiznejme si, že ta kariéra se mu dařila. Nakonec se stal přítelem krále českého Václava IV. Stal se dokonce rektorem univerzity. Ale o to více můžeme cenit na něm, že dokázal dát přednost pravdě před kariérou. Že dokázal se postavit proti opravdu hnusnému prodeji odpustků, který tehdy panoval. A věděl, že se znepřátelí všechny své příznivce, krále Václava IV., církev, všechny, kteří ho až doposud podporovali. Ale přece s tím nemůže souhlasit, s takovým nechutným kupčením. A tehdy jsou vyřčena jím napsána ta památná slova, jejíž část máme i na prezidentské vlajce. Pravda vítězí, ale správně tam má být pravda Boží vítězí. A on říká v tom okamžiku, kdy se rozhoduje pro Boží pravdu, miluj pravdu, braň pravdu, haj pravdu. Ten známý nápis, který máme na pomníku mistra Jana Husa na Staroměstském náměstí. To musíme na něm ocenit, že nežil celý život a nezemřel jako kariérista, ale zemřel jako velikán českého národa. Protože sice dělal kariéru, ale dokázal ji opustit. Ale uvedu ještě i jiného mistra, patřícího do takzvaných předchůdců mistra Jana Husa, Matěje z Janova, který ve své předmluvě k dílu Pravidla starého a nového zákona píše, že byl velice chudý student filozofie, který neměl peníze na to ani, aby si koupil knihy a že třel ve svém mládí bídu s nouzí. A nakonec studuje v Paříži, stává se velikánem a
jeho knihy jsou čteny dlouho i po jeho smrti. Můžeme říci, že jeho spis Pravidla starého a nového zákona jej učinili nesmrtelným. Tento jeho spis je pak čten v generaci husitů druhé generace. Středověk vnímáme jako dobu ponurou, jako dobu, kdy se lidé neustále modlili, eventuálně byli vychováváni k odpovědnosti vůči svému poslání, povolání a jakoby se nedokázali vůbec bavit. Dokázal se středověký člověk bavit? Měl středověký člověk, řečeno zase dnešní mluvou, volnočasové aktivity? Na tuto otázku nám dávají odpověď výzdoby gotického hradu na Zvíkově, kde spatřujeme taneční páry, které se velice baví při tanečním reji za doprovodu muzikantů, na které schlíží čtyři svědčtí kurfiřti. Možná řeknete, že taneční zábava byla především jen pro ty nejvýše vyvolené, že taneční zábava, anebo vůbec hudba, zpěv, že byly jen a jen pro královské rodiny a podobně. Pravda, dochovaly se nám zápisy převážně v kronikách z královských svadeb. Například kronikář velice krásně popisuje svatbu Jana Lucemburského s Eliškou Přemyslovnou. Popisuje nejenom svatební obřady, které byly v kostele, ale popisuje i svatební roucho, které měla nevěsta, popisuje i kolik lidí tam bylo a podobně. A nakonec, když byl postaven před hostinu, tak sám píše, že o něm měla jeho schopnost vyprávěcí, kolik krásy a kolik radosti a veselí tam všichni ve spolek zažili. Královské svatby byly to nejslavnější, nejhonosnější. Stejně taky obřady královské korunovace byly doprovázeny veselým, nejenom pro ty nejurozenější, ale i pro prostý lid. Vypráví se dodnes takové ty legendy o tom, jak z kašně teklo víno nebo pivo, jak byly mezi lid rozdávány jitrnice, klobásky a další laskominy, aby se radovali spolu i se svým panovníkem. Ale kromě těchto volnočasových aktivit, řekněme řídkých v lidském životě, tak přece jenom byly i další, které doprovázely život ve spojení třeba s církví. I návštěva kostela, chrámu za doprovodu překrásné hudby, zpěvu žáčků byla pro tehdejšího člověka takovým povznesením z té, můžeme říci, šedi obvyklého pracovního, unaveného, těžkého dne. Středověký člověk v prostorách posvátných nacházel jakési povznesení své duše k Bohu, nalezl oproštění právě od toho všeho, co ho tížilo a co ho doprovázelo, úcta k svatým. Víte, hovoří se o tom, že středověk byl temný. Pokud si jenom prohlédneme interiér této krásné hradní kaple na Zvíkově, dokumentuje nám, že středověk nebyl nikterak temný, ale mohu si říci, že byl přímo pestrý jak papoušek. Duchovní život člověka procházela galerie svědců, provázel samotný Krištof, patron pocestných, který je zde vyveden v opravdu ve velké nadživotní velikosti. Ale třeba tento obraz Panny Marie, ochranitelky, krásně vyjadřuje to, že člověk středověký nebyl opuštěn. Ať je jakéhokoliv stavu, vidíme tam biskupy, urozené muže, knížete, krále s královskou korunou, prostého mnicha, měšťana, měšťanku, lidi všech stavů. A ti všichni nacházejí pod ochranným pláštěm Panny Marie útočiště. Středověký člověk měl ochranu u Matky Boží. Nebyl sám, nebyl upuštěn, nebyl vykořeněn z života a společnosti. Měl své milé svaté, kteří jej provázeli jeho životem. Středověký člověk oproti dnešnímu modernímu člověku měl jednu velkou výhodu. On věřil v Boha.
Víra Boha mu nebyla jakousi pomocnou berličkou. Víra v Boha mu byla skálou, mu byla pevnou jistinou, jistotou, kterou měl. A víte, právě proto, když pochopíme, čím středověkému člověku byla víra, že mu byla nejcennějším pokladem, právě proto pochopíme, proč ti, kteří takzvaně kazili víru, poklad víry, proč byli i krutě pronásledováni. Dokonce existuje rčení, takové přirovnání právě ze středověku, že když někdo kazí peníze, je penězokaz, tak si oprávněně zaslouží tvrdý trest. A takový penězokaz byl třeba ve Francii strkán zaživa do vroucího oleje, v Anglii mu rozpárali břicho a vytáhli střeva ven zaživa, jinde byl jenom upálen, pověšen, sťat, ale nikdo netoleroval kažení mince, kažení peněz. A argument? Zde se přece jedná jenom o pomíjivý poklad, o to hmotné, které člověk si stejně na věčnost nevezme. Ale co je člověk bez víry? Víra je člověku cennější právě než všechny poklady světa. A jestliže někdo je trestán tvrdě za to, že kazí minci, za ten hmotný poklad, je logické, že musí být trestán ten, kdo kazí ten poklad víry. Ergo kladívko, jak se říká, objevuje se zde inkvizice. Se všemi zločiny, těžkostmi, pronásledováním a krutostí. Lidé si nechtěli vzít poklad víry. A ti, kdo kazili poklad víry, pokud se nechtěli napravit, pokud nechtěli se navrátit na tu správnou cestu, tak museli počítat s tím, že je čeká těžký trest. Podle říšského zákoníku Fridricha Barbarosy, který platil i u nás, to byl trest upálením zaživa. Na závěr dnešních otazníků si pokusíme položit otázku vám všem, milým divákům. Chtěli byste žít ve středověku? Jaký je pro vás středověk? Co v něm bylo krásného? Co v něm bylo skutečně temného? Středověk měl nesporně své klady a krásy. Měl také ale i své těžké okamžiky, morové epidemie, války. Člověk ale měl své místo ve společnosti. Středověké uspořádání společnosti je totiž podobné středověké katedrále, která sahá k nebesům. Celá směřuje k nebesům. A není důležité, jaké místo v té katedrále člověk zastává, jestli je tím mohutným pilířem, který podpírá klembu, nebo opěrákem svěrákem, nebo roztomilým čertíkem, chrličem, nebo základním kamenem. Důležité je, že člověk má místo v té katedrále, která slouží k jednomu jedinému účelu, k oslavě Boží. Takto středověký člověk vnímal. Měl své místo v plánu Božím. Nebyl vykořeněn. Chcete žít v takové společnosti? Chtěli byste žít v takovém prostředí? To je na každém z vás. Doufám ale, že dnešní výlet do historie, české historie, za problematikou otazníky středověku vám alespoň na chvilku poukázal možnosti, krásy i stíny této doby. Záleží na vaší volbě. Kéž volíte dobře. A na závěr bych si vám dovolil dát na přemýšlení slova velkého Čecha, Karla IV., které napsal do svého životopisu. Adresoval je těm, kteří jednou budou po něm vládnout. Vy, vládcové, ozdobeni korunami, pomněte
že i já jsem byl králem před vámi, byl jsem ozdoben korunou a nyní jsem obrácen v prach a hlínu červů. Co je platno člověku, je-li urozený, má-li majetek, získá-li pozemské statky, nemá-li čisté svědomí a nemá-li naději na svaté vzkříšení. Tolik Karel IV.